Jiní pumpa. Nerozvážné, takhle v těchto končinách. A naše blogata komenta, legendary Mr. Freestyle, Mr. Tomáš Zejda. Halo, halo, takže máme tady další vlogísek. Vyrazili jsme tady s partičkou, docela hojnou partou bikerů. Máme s sebou Endurka a DHčka. Borci tamhle už okukujou tady skoky, co nás teďka čekají a neminou. A takže si dáme pár jíst. Dneska nás čeká pár spotů. Některý už jsem jezdil, jako je tenhle ten, ale některý jsem ještě nejezdil, takže to se docela těším, že zase poznám něco novýho a jdu zase nějaký nový zážitky, takže já vám to ještě ukážu. Opa, opa, takže dáme takový sestupáček, tady nějaký šárkfinek, tady to pokračuje takovýmhle, ale už někdo jde, tak vám to rovnou ukážeme. Takže tady bude Mělkačka sestupák, šárkfinu, tady opalováček, opla. Tohle pasezů, jasnačka a tamhle tyhle transférek lehký, rovnej. No takže tady nějaký 4-5 skoků, vidíte sluníčko, všechno sedí, vypadá to tady nádherně a hlavně tady skoro vůbec nefouká, jak jsme tady schovaní. Takže myslím, že borci budou tady zažívat docela zajímavý situace při odpaňování těch skoků, protože rozhodně není úplně zadarmo, ale máme tady dalšího, tak se hnedka mrkneme. Jasně, tak se už nevědět, že to má bude naježdění. Hopla, hopla, kopírovačka. A zpátky nahoru. Jaký to bylo? Step down, krása. Takže bezprostřední pocity, krása. Jdeme nahoru a jdeme to taky vyzkoušet. Kde mám kolo? To nevím, takže jdu šlapat. Tady. Hopla, hopla. Ohraní. No, takže máme tady takový problémek s tom šarkfinu. Takže na to si dáme bacha a jdeme to nalítat. Pěkný štýl, nádhera. Jak vidíte, tak tady se to štosuje. Thank you.
Hopla. Zabavná lajnička. Jsme se rozhodli, že se přemístíme na další spot. A to je směrem nahoru a pak naštěstí dolů. Oh! No, tak tady to už jsem jenom jel. To je technická pasáž. Oh, hopla, hopla. Vyškolící příběh. Tak tohle je jakoby takový transfer, ale transfer po trailu ovšem. Mě zapomněli borci říct. Hopla, hopla. Hohoho. Jo, už mi to došlo, už někde jsme. A tady jsou ty skoky. Oh. No tak ten druhej. Jsem tady jenom jezdil asi na blátě. Jo. To jsme skoro nedolítali a teď jsem to teda slušně nahulil. Jo. Tak jsme na spodě číslo 2. Tak borci. Na tom step-upu. Máníčko na step-upu, tak jo. Mně se povedlo teď, ale to je tak jedno. Aha, bez kamery, kamaráde, se to nepočítá. Tak jeďte, jdu poslední. Hopla, hopla. Já jsem chytil máníčko, ale bohužel tady strom mi zavazel. Já myslel, že jdeš na drsku, tak si tam... Mně teda přišlo, že se ho teda jako hodně pomale. Ale nakonec to byl akorát. Kudy jsi vzal hlavně tam z boneru motovip a nechal zhobejt. Což bylo trošku matoucí pro mě. Manual session jede jak za mladá. Tak mladáci už to tady posílají ohroženě. Opa! Uola! Oh, wow, wow. Jsi dobrej? Jo. Spadli ti kalhoty i helma, jak se tohle stalo? Tyba, doufám, že ne. Já doufám, že hlavně tvoje hlava no, není dobrý. Špatná. Já jsem to přiletěl na předek. Patrně kamaráde, hlavně ta helma měla být zaplá. Já bych ji měl zaplou. Aha, tak to už teda nevím teďka. Tak borci už to hrnou. Taková kopírovačka. Yes, máníčko. Slušně se zaprášilo, pánové. Tak co pak se to tady stalo? To, jako to je pěkný jako... zvrat. Jdu poukat balonky. Není pumpa? Není pumpa? Nerozvážné, takhle v těchto končinách. Jak to jde? Bacha by ti nepraskla, ale žilka v hlavě. Tak se to nevypouklo. Jo, to bude stačit.
Ty psi jenom za dvě hoďky, jo? Tak máme tady lokaci číslo 3. Mlaďasové to tady posílo jak za mlada. Jak jste mohli vidět, až z toho sami od sebe v klopenkách vybuchujou zadní kolo. Takže teďka vám ukážeme tuhle tu parádu. Tak jdeme na to. Takovýhle skočky. Ale co se stalo? Hopa, hopa. Lehká šlapací pasáž. Zavřený tráníčko, hopa. A tady další. A když jsem jednou jel, ale už nevím, jak to bylo. Už vím, jak to bylo. Yes. Pěkně namotaný. Tak zase zpátky. Tak jsme tady na spotu číslo 4. Takže člověk se nám to měl ukázat, jak se to jede. To nejede. Nic, je to takováhle. On to totiž vede sami odsaď. Tam nějaký dropík ze šutru, tady long and low a tady tráňo. Akorát, že je to dost rozbitý, takže tohle vynecháme. A vrhneme se rovnou tady na tenhle na to korejtko. Tam je takový můžeš, takový drop gap a pak step up. Tam dokonce ještě transfer doleva, ale bohužel je to teďka takový dost celý v panku, takže by to taky stálo za to trošku vyšejpovat. Ale jdeme si aspoň skočit tady tenhle ten long and low, teda gap peak, drop peak a tam je step up. Jdeme to vyzkoušet. Spot číslo 4. Krása. Tak on řekl brzy a pak štape. On skočil ale úplně někam doprava. Tak trošku mi to vyděsilo. Týpek říkal, že brzdím, pak šlapal a pak ještě skočil transfer na rovným skoku. Takže druhou jízdu jedu sám. Opla, tak já jedu. Yes. Dále pěkný skok teda. Takový pěkný posíláček. To tam hnedka buchneme nějaký ten suicide, doufejme. Už mu tady, kdyby náhodou někdo ušel, tak ať... Tak pojeď! Krasavec. Pozor, pozor, máme tady 6% baterky, takže doufejme, že se tam ještě něco ukážeme, ale kdyby náhodou, hopla, hopla, opatrně. Kdyby náhodou, tak se s váma loučím a díky moc, že jste se koukali. Jdu to ještě vytáhnout rychle. Tak baterku furt máme, takže furt šradíme. Je to tady. Teď je práši za kočárem. Yes. Brutalita, sluníčko, nádhera.